Jelo se mi dobře, okruh byl docela těžký díky těm kostkám, naštěstí jsme jeli teda na bajkách, tak to bylo lehčí. A závod byl rychlej od startu a přibližně v půli závodu jsme se rozhodli zaútočit. Odjeli jsme ve dvou se splítkem, ten ale bohužel nestřídal, takže nás dojeli asi po třech okruhách. A tak se to zase sjelo a pak rozhodoval i spurt. Jelo se mi dobře do kopce, ale ty roviny mě úplně zabíjely. Chtěli jsme to zkusit, no, ale ukázalo se, že žádný prostě náskok tam nevznikl velký, tak jsme to po chvilce nechali, asi dva okruhy jsme takhle spolu obkroužili, de facto jenom já za Tomášem, no a sjeli nás prostě, neměl jsem na to dneska víc. Takže v průběhu závodu kategorie Elite finanční potažmo věcné ceny věnované mimo jiné i firmou Whirlpool. No a jak to bude vypadat v konečném výsledku na cílové pásce? Kategorie Elite a 23 letý znamená pro dnešního vítěze zisk více než sympatický 10 000 korun českých. Protože jako na těch kostkách mi to přijde úplně šílený. Musí být asi hoši hodně vydrencali, anebo mít kvalitní dresy.
Kaňkovský, Alois Kaňkovský, Dukla Praha, dokázal... Úplně nádherná rovná silnic, krása, co říct na to, že mi upadla vidlice, tak bomba. В общем, гонка хорошая была. Все понравилось, только брусчатка на финиш, ну, чуть тяжелая. А так, последние два круга было тяжело. Завод се му улюбил велице, а последние два округа были очень наручные. Самозрежно, эти костки тому додали многим více наручности, než в последних летах. В подстате, я не имел проблем, от старту я был вопреду, а... V tom konce jsme odskočili, ale já jsem věděl, že tam je Alois na špurta, takže jsme se tam to poslední kolo seřadili a do toho špurta mě tam skočil akorát ten Rusák, jinak jsme to měli pod kontrolou. My jsme od startu vlastně měli jasnou taktiku na Milana nebo na Aloise Kaňkovského a já jsem vlastně do posledního kola jenom hlídal tu špic toho pelotonu, aby nám to neodjelo, což se mi podařilo. V posledním kole už na mě Lojza houknul, abych vlastně už jel na špic. Tady jsme to na těch kostkách přetáhli dopředu, já jsem projel už tu zatáčku na druhém místě, tam jsem už za zatáčkou vlastně nastupoval, táhnul jsem tu rovinku po asfaltu, nechtěl jsem to hnedka přepálit, protože jsem tam zbyl poslední, jak se vlastně začali nás chtěli skočit kluci, tak jsem si nastoupil vlastně posledních 500 metrů, jel jsem co to dalo, a aby jsme tu zatáčku projeli první. A už za tu zatáčku jsme měli s Alojzem náskok, takže jsem věděl, že to dopadne, když mě minul a vlastně další dvě, tři vteřiny nikdo nejel, tak jsem věděl, že to je jasný a už jsem dál neusiloval, ještě tam přilít Milan zezadu, což bylo super a jsem rád, jak to dopadlo.